Ahoj děti, jsme na straně nadepsané ř1 a pouštíme se do čtvrtého cvičení, kde čtete zadání. Přečti a opiš. Nejdříve se podíváme, jak nám Agátka poradí s psaním nového písmene. Takže ř, jakže se píše? Tak Začneme s vysloučárou. Takhle je to P. A když k tomu přidáte nožičku, tak je to R. A když k tomu ještě přidáte háček, tak je to nové písmeno R. Takže takhle se píše písmeno ž. A vy si nejdříve třikrát na řádek to písmeno Z, velké tiskací nacvičíte. Takže druhá pomocná linka. Tady to bříško jenom k první a nožička dolů. A nezapomínáte na háček. Mezi písmeny dodržujete mezery. A potom přijdou na řadu slabiky. Motýl letí na kytičku. Dlouhé ne tak slabika ří. Další slabika je taky dlouhá. Řá. Takže nezapomeneme na háček a potom také nezapomeneme na čárku. Řá. Další je krátká. Ře. Takže háček, jinak by to bylo re. Tohle ře. Pěkně vyslovujeme to ř. A přiletí nám na kytičku E. Před poslední slabikou je slabika žu. Takže háček a letíme na kytičku U. Poslední žo. Tak. Hádka nám ukázala, jak napsat, nebo spíš obsat celý řádek. Takže ještě jednou ten řádek, který budete opisovat, přečteme. Ř, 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 ř ří, řá, ře, řu, řo. A nyní přerušíte video, řádek opíšete a ještě se vrátíte, porovnáme. se na to podíváme. Tak, všechna tři ř, druhá pomocná linka a krásný háček. Tak, ří, ží. čárka, ža ža a, zase čárka, háčky už nepřipomínám, ty tam musí být, je to ř, ře, že žu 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 žo žo tak máte skontrolováno háčky čárky nechybí výborně zvládli jste to